Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 9 23 16 68 54 41 40 21 69 62 4 71 80 33 26 24 5 47 65 a číslo 12. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 7, 7, 0, 1 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.